bilang. Thank you.
Ne, ale jako viděl co? On stál až mě. Ještě pořád jednou, dva? Thank you.
Ty vole. Ale jak to tak sorry, tak 15 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Thank you.
co dělá baterka. Fixo nervy se měl tak moc, jak si něco jel pomalu, jak si. Já už se tady...